Dobrý večer všem přihlášeným na dnešní večerní webinář Zamiluj si přírodu. Moje jméno je Petra Kopová a mám tu čest uvést tento krásný webinář, který je vlastně součástí cyklu webinářů, které jsou pořádané k propagaci venkovní výuky, ukazování cest jak na to a k inspiraci nejenom učitelům, ale třeba i rodičům, prarodičům a dalším zájemcům. Dnešní webinář pořádá LIPKA, což je školské zařízení pro environmentální vzdělávání, současně s platformou Učíme se venku, což je vlastně platforma několika organizací, které spolu komunikují, koordinují a plánují tady tyto a podobné akce. A já si teďka pomohu obrázkem, aby to bylo trošku zajímavější. Tak. Tak dnešní setkání bude zajímavé v tom, že vlastně se potkáte hned se všemi třemi zástupci zakládajících organizací, a to je Tereza, Chaloupky a LIPKA. Věřím, že většina z vás tyto organizace už velmi dobře zná. LIPKA, jak už jsem předeslala, školské zařízení, které nabízí řadu aktivit, tak jako obě další organizace. Takže pokud máte zájem, nezapomeňte se po skončení semináře třeba se mrknout na jejich webové stránky a najít si tam nějaké další inspirativní témata nebo vzdělávání. A dnes, co nás čeká dnes? Čeká nás hodinový webinář s půl hodinou na diskuzi. Webinář povedou dva úžasní lektoři, žena a muž, takže úplně krásně genderově vyvážené. A starat se o průběh, hladký průběh webináře budou další osoby, které bych taky ráda zmínila. Je to Jana Frodová, která už vás pouštěla a vítala z LIPKY, a Hana Mikulicová, která vás taky už vítala a určitě se s ní velmi dobře většina z vás taky zná. A ještě než předám slovo dnešním lektorům, tak jenom připomínám, že bude velmi milé, když budeme moci vidět vaše obličeje, budete moci reagovat na lektory. Pokud budete mít otázky, tak vzhledem k tomu, že je nás asi 40 a další účastníci jsou na Facebooku, tak máte možnost dávat otázky formou chatu. Lektoři říkali, že to budou stíhat sledovat, takže nechám na nich, jestli budou reagovat přímo. Každopádně my budeme všechny otázky monitorovat a schraňovat a jakmile na to přijde prostor, tak budeme se snažit na všechny položit a doufám, že budou většina z nich zodpovězena. Jinak vzhledem k tomu, že je nás tolik, tak vás poprosím o vypnutí mikrofonu. Pouze v případě, že se otevře diskuze naživo, tak si je zapněte, jinak to bude fajn, že lektoři nebudou rušeni jinými hluky a zvuky. Předpokládané ukončení je 18.30, může se stát, že skončíme dřív. Doufáme, že neskončíme později, abychom šetřili váš čas, abyste taky měli čas si odpočinout od obrazovek, protože o tom to celé je, abychom měli čas i na to být jinde než před obrazovkami. Tak, myslím, že jsem řekla, doufám, všechno. Ještě se tady podívám do poznámek. Mělo by to být vše. Takže předávám ještě malinkaté slovo Hance Mikulicové a potom už předáme slovo těm hlavním dvěma, což je Martin Kříž a Šárka. A Šárka Doleželová. Ano. Tak já moc děkuju, Peti, za zahájení. Já jsem si ještě na velmi kratičký čas vzala slovo proto, že bych vám ráda představila webové stránky, se kterými my jako LIPKA pracujeme a vytvářeli jsme je vlastně ve spolupráci s Terezou a několika dalšími environmentálními organizacemi. A
oni vlastně dobře rámují to dnešní téma, ale i několik dalších seminářů, webinářů, které vám budeme představovat potom v závěru dnešního dne. Ten dnešní název zamiluj si toho webináře, zamiluj si přírodu, totiž odkazuje na nějaké vzdělávací cíle, které možná jako nenajdete úplně v RVP nebo v nějakém vašem ŠVP. Ale přesto my si environmentální vzdělávání myslíme, že je to úplný základ toho, aby se mladí lidé, kteří se ve školách vychovávají a i vlastně doma v rodinách vychovávají, tak potom chovali odpovědně k životnímu prostředí a k přírodě. A právě proto my jsme před časem vytvořili takové kontinuum. Poprosím Peťu, jestli by mohla teďka na chvilinku nazdílet ty webové stránky, které jsem zmínila. Kontinuum odpovědného jednání k přírodě. A to kontinuum má takových 6 oblastí a tou úplně první, základní, je vnímavost. A o tom to dneska celé vlastně bude. O vnímavosti, o vztahu k přírodě. A kdybyste se podívali na tyhle webové stránky, tak byste tam právě mohli vidět různé cíle, které souvisí s rozvojem odpovědného jednání úplně v tom počátku. Je to ten základ, který si myslíme, že je třeba rozvíjet. Jsem moc ráda, že tady jsou i lidé z mateřských škol, nebo vlastně i rodiče, protože tam je ten úplný základ toho, aby se později dalo pracovat na těch dalších stupních. A to je vlastně ode mě asi všechno. A myslím, že teď ještě zbývá představit naše dva hosty. Ale já už jsem říkala, že bude možná příjemnější a určitě i správnější z pohledu těch faktů, který uvedou ty lektoři sami o sobě, než abychom je představovali my. Takže dám slovo Šárce a Martinovi. A jenom bych je poprosila, aby nám řekli zhruba 3 věci, čím se zabývají profesně, to možná, jaký mají vztah k přírodě a pak jaký mají vztah k učení venku. Tak a myslím, Martine, že se asi hodí, aby začala žena, je to tak. Takže dám slovo Šárce. Já bych hned nabídnout, že ženy mají přednost, a když jsme u těch žen, tak přeji všem ženám k včerejšímu MDŽ. Takže Šári, je to na tobě. Tak já děkuju za přední pozici. Já se profesně věnuju vícero věcem, protože jsem člověk, který nerad dělá jednu věc a potřebuje dělat víc. Ale vlastně mi to dává hezké pole ta témata, kterým se zabývám propojovat. A ta přední vlajková loď je Tereza. Já vlastně pracuji právě v rámci platformy Učíme se venku pod Terezou a pomáhám takhle učitelům buď to najít, nebo zkrátit cestu ven, nebo někdy obojí najednou. Že už se spolupracujeme právě i s Martinem, s Chaloupkama a s Hankou, s Lipkou, s Peťou a tak. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že v aktuální situaci spolupracuji s Eduzměnou, mapuju potřeby na školách na Kutnohorsku, v pilotním projektu, který má za cíl vlastně zlepšit české školství, jeho podobu. A pak jsem dlouholetou lektorkou prázdninové školy Lipnice, takže moje druhé jméno je zážitková pedagogika a všechno s ní spojené. A vztah k přírodě. Honza Krejhanzl by řekl, že to není možné říct jednou větou ani jedním slovem, ale já bych to v tuhle chvíli ukončila, takže je velmi blízký a kladný ten vztah a vysvětlím vám, jak to Honza myslí za chvilku. A jaký mám vztah k učení venku, tak je to můj denní chleba a je to něco, co mi dává velký smysl v dnešní době, zvláště když trávíme tolik času u počítačů. Tak Šáry, díky moc. A předám slovo Martinovi, že by taky mohl odpovědět na ty 3 otázky, abychom věděli, koho máme před sebou. Že vlastně nevykroutím, že jo? Takže pracuji na stejném, na podobném zařízení, jako je Lipka. Chaloupky jsou vlastně podobná organizace, která ale končí na hranicích Vysočiny, takže u Velké Bíteše už je to Lipkovo, Lipkovské a do té doby je to naše, tak to beru já. Ale pomáhám i Lipce, když zavolá ne o pomoc, ale když prostě chce, tak přijedu na Kamenou a pomáhám tam, třeba učím vysokoškoláky na Lipce a podobně. Jinak, no můj vztah k přírodě, jaký asi může být, když tohle přednášíme, že jo, strašně ho nenávidím a nerad v ní jsem a nikdy do ní nechodím, když nemusím.
Ne, je to přesně naopak. A je to tak, že vlastně to, jak jsme se k přírodě asi s Šárkou postupně dostali, to tam jako zazní, protože ono, ta přednáška dnešní, kdyby neměla být jenom o jako konceptech a tezích, ale i o tom jako zvnitřnění těch věcí, takže nebudu předbíhat. A poslední věc, to mě nahráváš trochu na smeč, protože se mě na to nedávno ptali právě na rámci Učíme se venku, kdy jsme natáčeli něco pro to, proč učit venku, tak jsem vlastně tenkrát řekl a furt s tím souhlasím, že já neumím učit jinde než venku. Takže proto učím venku. To mi nic nejde, to prostě já potřebuji chodit u toho a sednout si na pařez a ani jedno z toho není. Takže to jsou mé odpovědi. Je 17.11. Moc vám děkuju. Víme už, s kým bude dnešní webinář, tak pojďme do toho. Martine, poprosím tebe, jestli bys mohl nazdílet prezentaci, kdyby to nešlo, tak pomůžu já. Tak, já se tam myslím, vidíte. Ano, v pořádku. Vidíte ji celou, nebo vidíte jenom... Ještě neprezentuješ, ale vidíme to. Neprezentuju, tak ona se to prezentuje v jiném okně, tak chvilku. Já jsem to chtěl být tak moc napřed, že to mám v jiném okně. A jenom připomínám, jak říkala Peťa, že pokud byste chtěli, tak můžete už klást otázky teďka v průběhu té prezentace, kdy Martin a Šárka se budou střídat a povídat, ale možná budete mít otázku, na kterou je vhodné vlastně reagovat okamžitě. Tak se neváhejte ji do toho chatu položit. Tak otázky dávajte do chatu a holky nám je budou předříkávat, protože my vidíme vlastně jenom vás nebo ty, co mluví. Takže pojďme na to. Máme na to hodinu zhruba a po hodině se můžete dál ptát, ale domluvili jsme se, že se budeme ptát i, můžete ptát i během toho semináře, když náhodou narazíme na téma, na které zrovna se ptát chcete. A ještě než začneme, tak jsme si říkali, že uděláme jednu věc, takovou průzkumnou, abychom věděli, jestli mluvíme k rodičům, k učitelům, k vychovatelům, skautům, prostě v jakým poměru. Podle toho se taky budou dít ty věci kolem. Takže by se mně líbilo, kdybyste mě napsali do chatu, jestli jste učitelé, vychovatelé, skaučtí vedoucí, rodiče, prarodiče, obojí, často býváte ve více rolích, anebo chcete si přírodu zamilovat sami třeba, chtěl jsem říct sobecky, ale tak to není samozřejmě, tak každý si potřebuje zamilovat přírodu. No a proč tenhle seminář? Protože význam vztahu k přírodě se podle nás jako velmi podceňuje. Škola na něho naráží ve školce a potom spíš tak jako mimo děk tím, že děti jdou ven. Ale ten vztah k přírodě je vlastně klíčový k tomu jako dalšímu budování všech těch elementárních kompetencí, které potřebujete pro život. Nebo ekologická výchova potřebuje, abyste je měli, nebo aby ty děti jednou měli. Ukážeme si pár principů, protože vztah k přírodě není úplně jako prvoplánovitá jednoduchá věc. On má svoje principy a když ani člověk myslí, tak se mu trošku líp buduje ten vztah u těch dětí nebo u toho člověka, kterého chci k té přírodě přivést. No a protože, aby jsme nebyli jenom akademičtí, a my to máme rozdělený, že Šárka bude akademično, a já budu jako prostý selský tady z vesnice vám přednášet o tom, jak ta příroda vlastně je hezká, krásná a budu mít spíš takový ty pedagogické náhledy nebo nápady. Takže poslední věc, která tam zazní a bude to třeba třetina, možná i polovina, budou inspirace na jaro, aby to nebylo jenom strohý z toho přednáška z vysoké školy, ale abyste mohli hned vyrazit do přírody. Třeba i v podvečer, v noci, nebo ještě na sníh, dokud ještě nerostál. Tak, já budu překlikávat a snad si pamatuju, co má Šárka a co já na starosti. My jsme si to tak jako rozdělili, takže předpokládám, že téma vztahu k přírodě, to je téma Šárky. Šárko, je to tak, že jo? Já zatím kývu a zapínám mikrofon. Je to tak, já totiž to, co jsem na začátku neřekla, proč Martin říká, že ten úvod bude akademický, je ten, že pracuji zároveň ještě i na katedře environmentálních studií a vztah k přírodě je něco, čemu se ve své disertaci dost věnuju, respektive věnuju se dopadu toho, co přináší příroda dětem. Takže vztah k přírodě je něco, co je mi velmi blízké. Nicméně pocházím z vesnice a
Myslím si, že to nebude až tak akademické, bude to o nějakých základních principech, které fungují jedno na jaké půdě. A jak už Martin zmiňoval, tak to vlastně nebude až tolik o těch informacích, ale o tom zvnitřnění. A možná nám pak dáte za pravdu, že to jsou principy, které jsou univerzální a vlastně ve své podstatě jasné a jednoduché, ale možná právě proto se na ně zapomíná, protože jsou ty stěžení, ty klíčové, na kterých se staví tam všechny ty ostatní věci. A co se týče konkrétně vztahu k přírodě, tak to asi nejhlavnější, co chci, aby zaznělo a abyste zavnímali, je to, že vztah se nevytváří hlavou. Nevytváří se znalostma, nevytváří se myšlenkama, nevytváří se tím, co natlučeme dětem do hlavy. Ale vlastně se dá krásně vztah k přírodě přirovnat jako k jakémukoliv jinému vztahu a můžete se každý sám zamyslet nad tím, jaké jsou pro vás ty důležité a silné vztahy a díky čemu takovéhle jsou a co je vytvořilo. A mně se vlastně krásně líbí, když si představíte svoje první zamilování v nějakých nácti, nebo i později, to nevím, kdy tak jako bylo. A to, co bylo důležité pro to vytváření toho vztahu a pro jeho živení a pro to, aby se ten vztah udržel, protože to taky není samo sebou, že to tak zůstane. A to, co je klíčové v tom vztahu k přírodě, můžete si to reflektovat, jestli to platí pro vztahy obecně, je nějaký pocit blízkosti, pocit spojení ve vztahu jako buď to k člověku, anebo k přírodě, což je vlastně taky svým způsobem nějaká entita. A otázkou může být, co to spojení vlastně vytváří. Já jsem v rámci svého studia dělala práci, která se věnovala emocím. Věnovala se pocitům a tomu, jak předchozí zkušenosti a ta emoční stopa ovlivňuje to následující chování. A konkrétně chování ve prospěch životního prostředí vlastně mě zajímalo, jestli lidi, kteří mají spoustu pozitivních zkušeností s přírodou, má pak později v dospělosti tendenci dělat něco pro přírodu. Těch výzkumů je celá řada, způsobů měření je taky celá řada, ale to, co se mi tam ukázalo, co vlastně potvrzuje i ty světové výzkumy, je to, že klíčová je ta emoční vazba. V momentě, kdy naučíme v uvozovkách děti mít přírodu rádi a nějakým způsobem se k ní vztahovat, mít tam něco blízkého, co je pro ně důležité, na čem jim záleží, co je vlastně baví, a co má ten pozitivní emoční náboj, tak pak je prokazatelně větší šance tom, aby se k té přírodě vztahovali i dál, i v budoucnu, i v dospělosti a příroda pro ně byla jako něco důležitého, a čím má smysl se zabývat. Můžeme dál? Pochopil jsem, že Jiška si hlasem, že to znamená přejít dál na tvou hvězdici. Super, no ona ta hvězdice není až tak moje. Já už se spolupracuji s Honzou Krajhanzlem a tohle vlastně je jeho koncept vztahu k přírodě. A proč vám ho tady ukazuju, je jednoduchá věc. Já vlastně chci ukázat, že vztah k přírodě není jenom jako jedna věc, ale skládá se z několika důležitých složek a je dobré je mít na paměti. Ono totiž nestačí do té přírody jenom jít, a jenom tam být, to je vlastně jako jedna z těch složek. On každý z nás, i tím, že prostě skrz biofilii nebo prostě různé koncepty, je to o tom, že jsme v té přírodě evolučně vznikli. A chtě nechtě, byť máme spoustu různých civilizačních vymožeností, tak některé principy, které máme hluboko uložené v plazím mozku, prostě fungují pořád na těch základních biologických principech a je dobré o nich vědět a vlastně neignorovat. Takže určitá potřeba kontaktu s přírodou tam prostě bytostně je. Každý ji může mít jinou a pro každého to může znamenat něco jiného. Někdo prostě půjde na houby a tomu stačí. Někdo si veme to kolo a prostě projede nějaké offroadové cesty nebo pojede jenom po silnici. To je různě, ale důležité je, že tam určitá potřeba toho kontaktu
Ve většině případů je. Ale to samo o sobě nestačí. A další důležitou věcí je adaptace na přírodní podmínky, což vlastně jako jednoduše znamená, že někoho, kdo, koho vystavíte pralesu a v životě nebyl ani na louce, tady někde na Vysočině, tak vám z přírody uteče a už se tam nebude chtít nikdy vrátit, protože ta emoční stopa bude velmi nepříjemná až zděšující možná. To, co tam dává další pohled a takový jemný nádech, a o tom to dneska taky hodně bude, je estetický postoj k přírodě. Tam je to hodně právě o té vnímavosti, o tom umět se naladit na tu přírodu a tím pádem skrz to vnímání jim ocenit její kvality estetické, to znamená, jak je příroda krásná, jak je hodnotná, jaký úžasný možnosti nám poskytuje. A tyhle tři věci se dají krásně propojit na jakémkoliv vzdělávacím stupni. Tohle můžete krásně použít v rámci mateřinek i v rámci pak jako základních škol volnočasového fungování. Další věc, což je etický postoj a environmentální vědomí, už jsou vlastně složitější koncepty, které to víc propojou i s tou myšlenkovou a racionální rovinou, jdou do složitějších struktur. A tady už se víc pohybujeme na poli pak základního vzdělávání a pak hodně jako středoškolského, kde už řešíme i nějaké problémy a konflikty. Takže tohle já nebudu teďka víc rozvíjet, protože nás se primárně v tuhle chvíli týkají ty první tři obliny, ale bude fajn mít na vědomí, že tam jsou ještě nějaké další věci, se kterými je to provázané a bez kterých to vlastně jako celek nefunguje. Klesám hlasem, Martine, máš slovo. To byl psychologický nebo ekopsychologický pohled na vnímání přírody a vám ukážu zase ekopedagogický. Tohle je z pera Honzy Činčery. My si samozřejmě půjčujeme největší české velikány, kteří o tom píšou nebo zkoumají to. A tuhle takzvané cibuli, jaký říkáme u nás lidově, najdete v DOVE, v doporučených očekávaných výstupech pro průřezové téma environmentální vzdělávání. A vlastně ukazuje, co děti, v jaké fázi toho vývoje mají ve škole takzvaně dělat. Neříkám učit se, protože učit se je asi pojem možná učit se, ale ne v tom směru výchova vzdělávání, tak jdeme tomu obojí. Úplně na začátku, když se podíváte, tam na jedné straně máte šipku, která určuje věk, ty děti v různém stáří mají dělat jako určité různé věci v té škole, takže už malí děti, na začátku toho grafu začíná třeba mateřská školka, tak vidíte, že od každé té oblasti mají dát něco. Já těma oblastma rychle projdu, aby bylo jasné, co to je, a pak se samozřejmě vrátíme zpátky k té senzitivitě, neboli k tomu stavu k přírodě, o kterém to celé je. Senzitivita tomu říkáme proto, že nám jde o takzvanou citlivost k přírodě. Možná, že citlivost a vztah k přírodě jsou ještě dvě jako různé roviny, nicméně senzitivita je ta citlivost. To znamená, že ty děti v tomhle věku by uměly měly být rádi v přírodě, měly by se tam bát, měli by tam být co nejčastěji, měli by chápat, měli by se bát různých živých tvorečků, které v té přírodě jsou. Nemělo by vám jako učitelům vadit, že se rejpají v bahně, v hlíně, že jsou špinaví a podobně. Potom už nastupují další, i to, jak myšlenkově ty děti jako dospívají kognitivně, tak se potom další ta šupka jsou zákonitosti o tom, jak vlastně příroda funguje, by se měli dozvídat. Vidíte, že něco už v mateřské školce, něco až trošku dál. A vlastně veškeré ty zákonitosti, které se dozví na první stupni, se potom už jenom omílají znovu a znovu, jde se jako do detailů. Takže dí se dozví, že existuje fotosyntéza, na střední škole k tomu budou mít vzoreček a na vysoké škole budou mít 4 cykly a jako mě 6x2 výhodí od zkoušky. Fyzologie rosty. Takže první šupka, ta senzitivita, je, o které se budeme dneska bavit. Zákonitosti, to jsou ty krásy té přírody, zázraky, co příroda umí a my je horko těžko napodobujeme v laboratořích. Pak jsou nějaké šupka výzkumných dovedností, to znamená, že to, co děti jakoby neznají automaticky, tak si umí sami zjistit. To je vlastně důraz na laboratorské učení v té době. Jsme někde na přelomu stupňů prvního a druhého. Potom nastupují problémy a konflikty. Vidíte, že i problém konfliktu má i mateřská škola pár, ale pořád senzitivita vede. Jo? To znamená, když se děti ptají, třeba se ptají učitelé, že chcou s dětmi bádat ve školce, říkám, bádejte a hlavně senzitivita.
Tak problémy a konflikty, problémy jsou typicky problémy životního prostředí, které vás napadnou, když se podíváte u nás na Vysočině z okna, suchý lesy třeba, nebo na Zlínsku se podívají do vody a mají Bečvu. A konflikty, to je to jako, co s tím, kdo za to může, jak se s tím poprat. Víš, problém je celkem jednoznačná jako věc, objektivní, a konflikt je nějaký subjektivní pocit, co s tím a jak se s tím vypořádat, kdo za to může. Problémy a konflikty jsou samozřejmě otázkou už středních škol hlavně. No a připravenost jednat, ono to možná na tom slajdu úplně vidět, protože mám možná špatnou bílou, tak to je něco, co je vlastně celé snažení ekologické výchovy. Chceme, aby ten jedinec na konci se choval proenvironmentálně. To znamená, správně nakupoval, správně se choval, správně vychovával svoje děti, ale i správně třeba volil a díval se, jestli ta strana je dostatečně proenvironmentální, aby se uměl příliš zastat, to znamená, aby uměl napsat petici, nebo se jít na demonstraci, jako je třeba Fridays for Future, co jsou teďka středoškoláci, kteří se, dokud nebyla pandemie, tak se v každý pátek rvali za přírodu. A chci na tom ukázat, jak to spolu krásně souvisí a že vlastně bez jednoho není druhé. Těžko jako se budete bavit o problému, když neznáte ty zákonitosti, a těžko budete připraveni jednat, když nevíte, jak to příroda má fungovat správně. A vždycky se říkalo z takových těch, nevím, 80. a 90. letech, asi znáte všichni, asi všichni, jak se vás dívám, poznej, to jsem nechtěl říct, jste moc staří, ale že to určitě znáte. Ono poznej a chrání, to znamená, abych mohl přírodu chránit správně, musím ji znát. A teď se ví, že to nestačí, že musí být zamiluj si, to je to senzitivita, poznej a chráň, protože abych mohl chránit přírodu, musím k tomu mít i nějaký entuziasmus. Nemůže to být prostě jenom byrokratický prostě číslo někde v nějakém zákoně a podle toho jednat. I ten úředník, který potom jako jedná jenom podle zákona, tak technokraticky, tak do toho jde asi s ním nasazením, než když tu přírodu kdysi dávno zamiloval. A ty plusy vedle toho, to jsou takové jako témata, které jdou napříč tady těmi klíčovými, dejme tomu, oblastmi. A asi zajímavý je ten pojem vztah k místu v nových dovech nebo v nový cibuli. Už se to uvádí jako další šlupka na senzitivou, protože když chcete mít rádi přírodu a chcete něco dělat pro své okolí, tak musíte snad přesně právě to své okolí. Takže vztah k místu je jako velmi důležitá druhá šlupka a na vztah k místu je zaměřená celé místní ukotvené učení a regionální výuka a asi je to na úplně jinou přednášku, nicméně jde to v ruku v ruce. Nám jde o to nejen mít rádi přírodu, ale mít rádi tu přírodu kolem sebe, kterou mohu ovlivňovat, zvláště v tom raném věku. Tam těžko budu ovlivňovat pralesy a podobně, to až budu starší, ale teďka můžu ovlivňovat to, jak vypadá moje okolí. Takže i spousta školních projektů, ekoškola, Zuška, ta Šuška, všechny možné projekty, které děláme na školní les, tak vlastně jdou k tomu uchopit to svoje místo, mít rádi přírodu v místě, kde bydlím. No a ty další věci, jako je přesvědčení o svém vlivu a další oblasti, tak ty jdou zase napříč tady tou cibulí a mají naznačovat, že nestačí pouze rozeznat problémy a umět zkoumat a znát nějaké zákonitosti, ale musí být přesvědčení o tom, že když budu na tu přírodu nějakým způsobem působit, tak já sám s tím můžu něco udělat. Můžu to jak zkazit, tak zlepšit. Já sám se mám jak odpovědně chovat a tak dále, a tak dále. Ale to bych předbíhal i jiné vrstvy, o těch budou další semináře, kterých se ještě užijete dost. Takže se vrátíme zpátky k tomu, čemu my říkáme senzitivita, to znamená vztah k přírodě. A další slide je taky asi ještě můj, že, Šárko? A je to taková nenápadná reklama, kterou jsem si dělal až potom na firmu Dupeto, tak se omlouvám za reklamu ve školském zařízení. Dupeto totiž vyrábí úžasné oblečky pro děti, aby se mohly totálně zašpinit, tak možná proto je tam nenápadně tohle vsunuto. Ne, to je můj synovec, který je v tom oblečení. A proč vnímání smysly? Protože, jak už říkala Šárka, vztah k přírodě se nedělá přes rozum, ale přes srdce. A jde o to si tu přírodu umět jako užít a uchopit ji právě přes ty smyslové vnímání, podobně jako když se zamilujete do někoho jiného než do přírody zrovna. A
ty smysly, to jsou ty, to znáte, zrak, chuť, sluch, hmat, různý šestý smysly, různý kombinace těchto smyslů. A možná je třeba říct, že když jdete do přírody a chcete nějaký ten smysl jako využít a posílit, abyste mohli tu přírodu dobře vnímat, tak je dobré ty ostatní smysly zastřít. Takže když chci poslouchat, tak je potřeba zavřít oči. Jo? Když chci hodně dobře vnímat třeba hmatem, znát ty hmatové chodníčky, tak taky se většinou dětem zavazují oči, aby se soustředili, aby opravdu neviděli, po čem šlapou, ale hlavně, aby se soustředili na ty nohy. Takže smysly tu máme k tomu, abychom tu přírodu takzvaně navnímali. A když budete vnímat a třeba poslouchat, tak se musíte třeba zastavit, jinak nic neuslyšíte. Když si to říkáte ptáky, jak ševelí, tak vy musíte přestat mluvit, pak se musíte zastavit a ideálně tam být co nejdýl a sami. K těmhle principům se ještě postupně dostaneme, ale chceme tím ukázat jenom, že my neotvíráme ani atlasy, ani se neptáme, jak se co jmenuje paní učitelky, ani neřešíme, jestli něco přijde špatně, dobře, ale snažíme se tu přírodu prostě vnímat a být v ní čím díl, tím líp. Mezi ty pocity patří nejen třeba chutě, vůně, která je vlastně jeden z nejstarších paměťových elementů a podle vůně vám to připomene třeba nějaké dětství, protože vůně, řeknete, tady to voní jako u babičky, když jsem byl malej, že jo? Nebo tady to v tom lese voní, jak tam v tom lese někde, kde jsem byl na táboře. Takže vůně jsou třeba silný element. A zajímavé je, že do vlastně pocitů patří i chlad nebo teplo. I běhání ve sněhu, nebo já nevím, brození se vodou, nebo ohřívání na sluníčku, to všechno jsou vlastně smyslové požitky, které ta příroda nabízí. A my se tomu asi ještě dostaneme u těch jednotlivých věcí, kam se zastavíme, a hlavně u těch jednotlivých ukázek různých aktivit, které se týkají dají dělat. Takže pojďme přes smysly dál na jednotlivé principy, které jsme si řekli s Šárkou, že jsou ty zásadní, které vám chcem předat. Tak tam je klíčové u těch smyslů to, že my vlastně jsme zvyklí nejvíc používat zrak. A proto se zavazují těm dětem ty oči, aby oni vlastně vnímali jiným způsobem, než je ten jejich dominantní smysl, protože ten je dneska vytěžovaný vzhledem k tomu, že tam přichází těch podnětů vlastně jako nejvíc, ale když si ty oči zavážeme, tak zjistíme, že to tak nemusí být. A je to o tom, abychom ty děti rozvíjeli v tom vnímání všestranným. To znamená nejenom to, co oni vidí a čeho si všimnou, ale abychom jim dokázali ukázat i to, na co si můžou šáhnout a co vyzkoušet jiným způsobem. Protože to úplně nejklíčovější pro rozvoj toho vnímání je ten bezprostřední kontakt. A to proto, že a zvlášť jako u malých dětí, čím jako menší děti, tak tím potřebují konkrétní podněty v konkrétním reálném prostředí s nějakou abstrakcí. To víte sami dobře, že jako chodit na malé děti nemá vůbec smysl a to abstraktní myšlení se vyvíjí až postupně, ale budování vztahu je mnohem jednodušší v něčem, co si dokážu představit, na co si můžu šáhnout a můžu sama zažít, jaký to je. A k tomuhle krásně můžete pomoct vy, jakožto průvodci přírodou pro ty vaše děti, ať už jsou jakkoliv staré. Tam je vlastně jedno, v jaké roli se vyskytujete, ale klíčové je být tím dětem takovým vstupním portálem, takovým vstupním oknem, protože možná sami dobře víte, že když jste něco objevovali sami za sebe, a ono to je taky důležité v našem životě, tak vám to ale trvalo díl, než když jste měli na cestě nějakého průvodce, který vám tu cestu usnadnil v tom, že vám ukázal, kterým směrem se máte vydat. Ukázal vám, na co se teď máte zasoustředit, protože je to teďka pro vás důležitý. A v něčem ta cesta pro ně pak může být taková jako předpřipravená, s tím, že ale vědomě jim tam můžete nechat i ty oblasti, které probádané nejsou a bude to taková ta divočina, kterou se musí probrat sami. Ale je důležité dělat to cíleně, abyste věděli,
co tím vytváříte. A proč to říkám je to, že chtě nechtě, jakýkoliv průvodce funguje jako vzor. A ty děti, jak jsem říkala na začátku, neverbální komunikace je prostě důležitější než ta verbální. A ty děti pozorují a vnímají a navnímávají, ať už vědomě nebo podvědomě. A dochází tam k tomu takzvanému vtiskávání, odborně se tomu pojmu říká imprinting. A je to vlastně nápodoba. Ono to nejvíc je vidět u těch jako nejmenších malinkatých dětí, ale děje se to i později. A tam je důležité, aby vy sami jste šli příkladem a bylo z vás cítit, že tu přírodu sami máte rádi a dokážete se v ní pohybovat a že k ní ten vztah máte, protože tímhle tím se ty děti učí nejvíc. A když tenhle ten vzor mají, tak pak mají představu, jak to může vypadat a vlastně je pro ně snaží tu představu následovat, pokud se jim ta představa nějakým způsobem líbí na nějaký rovině a přijde jim zajímavá. Abych možná ještě doplnil, že když ty to má, půjdete do přírody, tak je lepší být spíš básník než tělocvikář, překladu jako zjednodušeně. To znamená spíš jako řešit tu přírodu tak, takže se nad ní sami rozplýváte, pokud to teda jako tak máte, můžete se rozplývat nad přírodou, kterou nemáte rádi, nebo nad něčím, co není autentické, než proběhnout 1000 kilometrů, pojďte děcka, na tom hradě jsme ještě nebyli, pojďte, spěcháme, jdeme dál. Tady bych možná jako hodně jako apeloval, spousta těch lidí vidí tu přírodu jako kulisu pro to, aby v ní jako strávili ten volný čas. A často vy tam chcete tu kulisu, ale to dítě tam má tu přírodu. Tak čím jsou ty děti menší, tím je měli chodit pomaleji, tím se musí víc času zastavovat. Teď nám do toho krásně nám s tím pomohla vláda, která nás nahnala do vlastních katastrů, kde nesmíte moc daleko dojít a můžete si svoje katastry, blízkou přírodu, krásně užívat všemi smysly. Ale nebyli jsme domluveni s vládou, takhle to jako mysleli sami. No. Kdybyste si mysleli, že to je nějaký jako ekovýchovný zásah, tak není. A ještě možná taková zkušenost, my jsme děláme tábory dlouhodobě, tohle je taky podcast nějakého našeho tábora, tohle průvodkyně zrovna dětí, která je něco jako skautská vedoucí, nebo vedoucí na táboře, a ty děti u nás zažívají noční hlídky. Jsou tam 2 hodiny, jsou tam sami, žádní ve dvojici, je to celý v lese, u jihočeského rybníka, v krásném prostředí. A my jsme se na nějaké schůzce jako večerní, jsme se ptali dětí, jako jestli na těch nočních hlídkách, které jsou prostě oprusy, jo, je zima, teď tam jste jako sami a teď jste nevyspalí, no, asi to všichni můžete představit, tak jestli to má nějaký pozitiva, jestli najdete něco, k čemu ta hlídka je jako vůbec dobrá, nebo máme zrušit. A oni se teda dlouho zamýšleli a pak začali perlit, jakože mně se líbilo, jak vychází to slunce, to jsem vlastně nikdy neviděl. A ty noční zvuky, to kdybyste slyšeli, já jsem si tuhle sedl a normálně jsem to poslouchal a snažil jsem se přemýšlet, co to všechno je, jo. Další zase řešil měsíc a hvězdy. No takže nakonec jsme zůstali u toho, že noční hlídky budou samozřejmě dál, ale je potřeba se s nimi o tom bavit. Oni by si to vlastně takhle nezvnitřnili, kdyby jsme jim to právě jako neukázali, nebo kdyby ani neviděli, že ty ostatní děti to takhle mají třeba. Ale to byl jenom jeden z blbých příkladů, pojďme radši dál. A když tak se pořád ptejte, nebo začněte ptát. Tak, a čeho se bude? Chvilku, prosím tě. Já mám webinář, přijdu jindy. Tady přišel kolega, odvezl mlíko do Brna a dožaduje se zelené karty. Tak, pojďme na další slide. Pojďme udat přírodě dětem atraktivní. Protože to už je něco podobného vlastně, jak jsem říkal, s tím čelocvikářem versus básníkem. Když se vy budete sami na tou přírodu rozplývat a tak to dítě samozřejmě, to je ten imprinting, to převezme po vás. Když budete ukazovat ty krásy, které oni ještě nevidí, tak oni je tam začnou vidět. To znamená, když je vy dovedete k té zajímavé skále, když vy jim ukážete ten rozbřesk slunce, a nebo, a co se stalo mně, a pro mě to bylo jako z atraktivní přírody jako obrovský, že nám na táboře právě vedoucí dali 1 m², na který se máme dívat a psát, co se v něm děje tenkrát, nebo 10. Já jsem poprvé vlastně začal pozorovat tu drobnou přírodu. Nikdy jsem se vlastně do té doby, možná jako malej, jo, ale potom později už jako nebyl schopný zvouhnout dolů a chvilku se zastavit. A dneska to je mnohem rychlejší. Děti se už vůbec neumí zastavit, že mají telefony a
a žijou ve spěchu a příroda vás zastaví, je zelená, můžete se dívat na ty drobnosti, které se neustále dění. A když těm dětem budete ukazovat tu přírodu, že tohle je to nejzajímavější na té přírodě, ukážete jim tu cestu, jak si užívat, jak si lehnout a dívat se do koruny a podobně, tak v té chvíli ty děti si řeknou, ano, stojí to za to. Když jenom prolítete tou přírodou, nebo že pojďme dál, tušičku nech bejt, spěcháme, tak samozřejmě o to méně. Takže jedno z dalších principů je, udělejme přírodu tak atraktivní, aby v ní děti jako rádi byli. Ona atraktivní je, ale musíme to tam jako hledat. Ne každý i to vidí na první pohled. Šárko, chceš to doplnit? Mně v tomhle přijde klíčové ještě přistupovat k tomu tak, že nejsme, jak to říct jednoduše, vlastně nemáme patent na to, co je jako v té přírodě atraktivní. A když těm dětem dáme prostor a zpomalíme a dáme jim ten čas, a oni mají možnost těma svýma dětskýma očima zkoumat tu přírodu a ponořit se do ní, tak objeví často i věci, kterých my bychom si sami nevšimli. Tak je to i o tom vlastně se občas zkusit třeba snížit po vozovkách nebo vyrovnat na úroveň těch dětí a možná zjistíte, že se tím stane atraktivnější ta příroda i pro vás, když se na ten svět budete dívat tak trochu těma dětskýma očima a budete společně objevovat ty věci, které jsou tam lákavé jak pro ty děti, tak pro vás a ono se to vlastně může hezky propojovat. Tak, pro vztah nestačí znalosti. To už jsme říkali, já jsem se to snažila zdůraznit na úvod, protože mně to přijde jako klíčová myšlenka a dlouho to tak vnímaný nebylo. A neříkám tím, že znalosti nejsou důležitý. A já jsem vlastně se v rámci svého studia biologie učila několik telefonních seznamů latinských kytek. No pravda, moc si to nepamatuju, ale jako trénink paměti to bylo dobrý. Takže věřím tomu, že nějaké znalosti do určité míry smysl mají, ale pokud myslíme na to, že primární pro nás je rozvíjet vztah k přírodě, tak to nestačí. A důležitý je opravdu mít tam ty aktivity, které vás zastaví a vlastně nemusíte nic. Nejsou tam žádné povinnosti a jenom vnímáte, co se kolem vás děje a snažíte se to nějakým způsobem pojmout a pak to, co vnímáte, můžete klidně pojmenovávat, nějak zařazovat, nějak kategorizovat, ale je důležité tenhle ten první krok, kdy jenom vnímáte a vlastně nemusíte nic jiného dělat a nezapomenout. Prostě si chodit tu přírodu užít a jenom v ní být a mít na to ten čas. Tohle bývá největší kámen úrazu, protože většinou ten čas tam moc není, protože potřebujeme těch znalostí v rámci té výuky přidat hodně. A je to vždycky o nějakém balancu, o nějakém vyrovnávání. A jenom to poselství vlastně je, že najít si ten čas na to jenom být a nechat ty děti, ať se s tou přírodou s kamarádi a můžou objevovat a volně, a svobodně se v ní pohybovat a hrát si a zkoušet, co to vlastně jako udělá. Tak pak rozvíjí nejenom jejich vnímavost, ale vlastně testuje jejich hranice. Tam je prostě spousta dalších věcí, které v rámci toho vývoje vy můžete využít a který to může podpořit. Jenom je potřeba na to mít ten prostor. Já možná zase řeknu jednu zkušenost. Hanka mi to potvrdí. My jsme v rámci lípkovské výuky venkovního učení s dětma, to má několik fází, ta výuka, jedna část je senzitivní, druhá část je jako badatelská a tak dál. A my jsme s dětma měli být jako několik hodin v té přírodě tak, aby si užili, pak další třeba týden jsme měli několik hodin bádat a podobně. A mnohdy se stalo, že jsme přišli na to místo, které už jsme senzitivně vošahali a brodili jsme potoky a poslouchali jsme, co se dalo. Nám přišli za týden znovu a ty děti bylo vidět, že to ještě jako nemají, jako ten vztah ještě nemají tak jako ukotvený, že by ještě nejradši ještě chvilku jako si leželi v trávě a chvilku ještě něco dělali jiného než učení a bylo jim vidět, na nich vidět, že jsou vlastně, že se to tak líbilo, toto utužování vztahu, že to ještě chvíli potřebují, třeba hodinu, dvě,
aby mohli přepnout na tu druhou hemisféru, nebo jak se to lidově říká, a mohli konečně pracovat. A oni potom samozřejmě pracovali dobře, jo, a pracovali v terénu, který mají rádi a který znají. Ale bylo vidět, že prostě 4 hodiny nestačí. Tak jasně, ono nestačí ani 10 hodin, ani 2 týdny. Je potřeba prostě do té školy chodit pořád. A není to tak, že tohle by měla být věc jako rodiny a tamto věc školy. Vždycky na to má ta rodinná škola spolupracovat. Takže zvláště učitelům prvních stupňů, mateřinek jako tuplém, ale prvních stupňů vždycky říkáme, ano, tady máte nějaký penzum znalostí, ale aby to ty děti jako dobře nasávali, aby to bavilo, aby byli motivovaní k učení, tak musí v té přírodě být rádi, pak to budou samozřejmě nasávat. Tak to je taková, Hanka potvrdí, kývá hlavou, že to tak, ano, díky. No, to je vlastně jedna z nejčastějších překážek v rámci učení venku, že tam je ta obava toho, že ty děti venku nedávají pozor, ale je to přesně o to, že si potřebují dřív nasytit tuhle tu potřebu a pak se i z těch výzkumů ukazuje, že když tahle potřeba je nasycená, tak to učení je mnohem efektivnější. Děti mají lepší studijní výsledky, líp se soustředí, ale je potřeba tuhle tu první fázi neopomenout a vlastně tím víc získáte, když ten prostor dáte. No, ono se ale opravdu totiž zdálo, že ty děti mají tu potřebu jako silně nenasycenou a že se jim vlastně úplně otevřel tady ten svět, najednou byli s učitelem venku a tam se mohli prostě jako válet v mechu a měli potřebu si tam jako hrát vlastně hodně spontánním způsobem. Takže potřebují mnohem víc času, než kolik vlastně ty naše původní předpoklady byly. Tak já se omlouvám, já jsem přiklikl 2 slajdy. Přírodu ukazujte vlídnou. Tady je to tak jako ve zkratce, ale ono to znamená, ona nemusí být vždycky vlídná, ona má být vlídná tak moc, jak je zrovna potřeba. Protože když to dítě jde do přírody poprvé, po druhé, po desáté, tak ho tam asi nemůžete nechat úplně promoknout, že? Nebo ho tam nechat sežrat tigrem. Ale musíte mu ukázat, že ta příroda je prostě jako vaše kamarádka a buďte v ní rádi. Samozřejmě potom oni začnou mít touhu jako zkoušet, že kopřiva pálí, že se dá ztratit a že se dá promoknout. Takže vždycky je potřeba ten level mít trošku vyšší, než je level toho člověka aktuálně, ale ne o moc. Takže scout, který je v lese, neříkám denně, ale každý 14 dní a na tábor jezdí 10 let, tak se rád ztratí, rád 24 hodin zmizí z tábora a bude bojovat o přežití, nebo půjde noční trasu 10 km někde vyhozený ven, nebo Trump si vezme krosnu a projde si celý Karpaty, narážím na Michala Metka. Ale u těch dětí je to samozřejmě jinak a musíte jim to pomalu stupňovat, právě tak, aby nebyly té přírody jako nepřesycení a aby nedostali prostě facku. A nejhorší je to na těch programech, které pro děti děláme tohoto typu, kde máme těch dětí samozřejmě spoustu, jsou tam jak ty skauti, tak jsou tam ty děti, které jsou v té přírodě fakt třeba poprvé, jakože v 10 letech jsou poprvé v lese, jo. To se fakt stává, to není žádný jako, prostě bývá to. No a teďka udejte program tak, aby ten scout si neříkal trapný, zapálí oheň sírkama, to mi každej. A vedle toho se někdo jako netřepal zimou, že prostě je fakt nepohodlý. Takže tohle je jako nás velký úkol, my se s tím nějakým způsobem se potýkáme, skauti to mají jednodušší, protože si ty děti postupně jako odvedou, rodiče taky, protože ví, na jaké úrovni ty děti jsou. Ve škole je to ještě jde, protože tam v té přírodě třeba nespíte, nebo nejste tam jako nějakým, nejdete moc kilometrů. A já vždycky, abych zjišťoval, jestli to dítě, jak na tom jako je, jak moc je, v jakým levelu, tak používám takový standardní ranní dotaz, nebo ranní, ten úvodní, kdy se zeptám, jestli byli venku na velké. A kdo nebyl, toho tam teda pošlu, ať se to jde zkusit. A kdo byl na velké, tak to pro mě znamená, že už je to někdo, kdo buď teda měl nějaký zažívací problém, musel odběhnout klidně na krátkém výletě, a nebo je to někdo, kdo té přírodě už jako bývá tak dlouho, že mu tohle fakt nevadí. A podle toho si rozklíčuju právě složení těch dětí. Je to možná takové nestandardní, ale celkem mi to funguje, poznám podle toho, kolik tam skautů a kolik je tam prostě táborníků a kolik je tam dětí, které tu přírodu vidí poprvé. Takže důležitý věc, nenechat ty děti
jako padnout na hubu v přírodě, která je zežere. A Šárka to určitě ohladí, ten můj komentář. Já mám pocit, že Martin v rámci toho jít v přírodě na velkou, to už je jako vlastně vysoký level, že znám děti, kteří si ani nejsou schopní sednout na trávu a pro ně právě jako potkat se s tímhletím hmyzem, který mají pocit, že se žere, tak může být ohrožující. A tam je právě potřeba být i z pozice toho průvodce vlastně citlivý k tomu, kde je ta hranice té takzvané komfortní zóny, kterou my vlastně chceme překročit tak jako trošku, aby ty děti měly pocit, že to je pro ně jako zajímavý, že to je výzva, že se v něčem překonali, ale není to ohrožující, protože v momentě, kdy je jako vykopnete z téhleté zóny bezpečí do toho nebezpečí moc, tak se přesně může stát, že se zaseknou a že se tam vytvoří ten pocit, který vůbec není pozitivní, ale tam pak může docházet i k tomu, k té biofobii vlastně, k tomu jako odpojení od té přírody a tyhle ty děti už třeba jako v životě tam nedostanete potom, protože tu prvotní zkušenost mají z jejich pohledu, byť nám se to může zdát úplně v pohodě, tak negativní a tak, chce se mi říct, traumatickou, což vlastně jako může a nemusí být pravda, že pak tohle opravovat a tohle přepsat je mnohem náročnější, než jít s těma dětma postupně tak, jak jsou jejich schopnosti ten daný moment. Tak já jenom upozorním, že je 17.50, takže my trochu poběhneme a nebudem to dělat takové líně. Tohle, Šárko, na tobě. No, tak to bude jednoduchý. To už jsme taky říkali. Čím menší děti, tím větší zaměření na detail. Oni prostě tím, že jsou i menší, tak mají schopnost víc si všímat těch věcí, které jsou kolem nich. A vlastně nemusíme hledat žádný jako velkoleposti. Ono v té přírodě právě tím, že tam je těch věcí tolik a těch podnětů je spousta, tak se můžeme zaměřit a trénovat si pozornost na ty detaily, protože ty detaily potom dělají tu krásu a tu pestrost. A tohle se právě hodně týká toho estetického vnímání. Když se zaměříme na ten detail, tak vlastně můžeme tu přírodu ocenit jenom v té jako maličkosti a není potřeba dělat žádný velký věci, to může být zase krásný impuls i pro nás, že jako stačí udělat málo a má to velký efekt, nepotřeba dělat nějaký velkolepý výkony. No a možná ještě potřeba dodat, že vlastně to, co pro vás je třeba maličkost, tak pro ty děti není, protože to třeba vidí poprvé, to zvíře, jo, nebo tu věc. A ještě se mně moc líbí vlastně pohled na přírodu třeba očima matematiků, kteří vidí maličkosti, vidí tu krásu třeba ve Fibonacciho posloupnosti, v které rostou listy, nebo ve fraktálech, kterým jsou tvořeny mraky, nebo třeba přeslička. A takže vy vlastně zatímco malým dítě můžete ukazovat prostě šneka, který se tvá škrábe po ruce, to jsou radulou, tak u středníčko můžete ukázat, jak je tvořená vlastně ta urita a zase v tom je Fibonacci, tady v tom, jak se pomalu zvětšuje a jak se zakrucuje a to dítě vlastně potom objeví ten zázrak té přírody znovu, jo, ještě jednou. Tak to je na tom vlastně nejkrásnější, že to se dá dělat vlastně do smrti. Já pořád něco nového objevuji v přírodě. Tohle je můj slide, tuším, že jo, Šárko, který vlastně je hodně podobný těm maličkostem, protože bylo zjištěný i z výzkumu, že nejlepší příroda právě pro vnímání přírody je ta divoká příroda. Když vezmete statutární zeleň, nějaký park, kde máte vysekanou trávu a oproti tomu vedle zarostlou zahradu, tak ta zarostlá zahrada bude mnohem zajímavější nejen z hlediska biodiverzity, což rozhodně, na to máme taky výzkumy, 10:1 tuším, a tak i z hlediska toho vašeho propojení s tou přírodou. Protože ta příroda, kterou máme zažitou evolučně, je ta divoká příroda, ne ta úplně jako zkrocená do anglických trávníků. Takže hledejte s dětma divočinu, zarostlý potok, prostě vysokou trávu, takový jako džungle. A pro dospělé, to znamená, pokud vám nestačí naše krajina plná malebných hremísků, střížených lesů rovně, tak si zajďte aspoň na Slovensku do nějakých Bukovských hor nebo nějakých karpatských oblouků a tam se 2 dny procházíte úplně sami a každý si vlastně najde tu svou divočinu tím svým měřítkem té divočiny.
No je fakt, že v tuhle chvíli velkou divočinou můžou být i ty lužánky, protože to je prostě prostor, ve kterým se můžeme pohybovat. Tak samozřejmě pokud jako můžete, tak tam vyražte. A pokud ne, tak si najděte tu divočinu kdekoliv vlastně v blízkém okolí, protože když se prostě ponoříte do toho zkoumání, tak prostě nějakou objevíte, ať chcete nebo ne. A zároveň pro děti ta divočina taky může být různá. Pro některý je to jenom vysoká tráva a nepotřebujete zrovna amazonský prales, ale každý to má jinak. A to klíčové na tom je, že ten hlavní aspekt, který je tak lákavý, je rozvoj té fantazie. Tam tím, že nejsou konkrétní předpřipravené věci, tak ty děti můžou pustit tu fantazii na špacír a vlastně objevovat a hledat a nacházet různé věci. A ono se to týká té přírody obecně. Prostě ta fantazie tím, jak najdou různé kamínky, větvičky, listy, tak se může rozběhnout a je to něco, na čem se dají krásně stavět příběhy a příběh je něco, co v tom našem přemýšlení hodně funguje, hodně nás ukotvuje a propojuje nás zase s těma emocema až jako na nějaký archetypální rovině a je možný tohle využít cíleně právě taky pro rozvoj toho vnímání a vztahu obecně. Tak a to už jsme taky dneska několikrát zmínili, ale chcem to zdůraznit ještě jednou zvlášť, protože je to fakt důležitý zastavit se. Mít ten čas se zastavit a vnímat. A protože sami si můžete hezky uvědomit, že když někde běžíte do práce a nemáte čas a přemýšlíte nad tím, co jste všechno stihli, nestihli, co ještě potřebujete zařídit, tak je ta příroda opravdu jenom tou kulisou, kterou jako probíháte a snažíte se, aby vás někde něco neporazilo. Ale v momentě, kdy si dáte ten čas, zastavíte se, tak to vnímání se najednou může tak jako rozvinout, tak otevřít a vnímáte mnohem víc věcí a úplně jiným způsobem. Najednou to není o té kvantitě té přírody, ale o té kvalitě, o těch, prostě o těch kvalitách těch různých smyslů a o kvalitě toho prostředí, ve kterém se pohybujete. Možná zajímavý koncept toho, jak vlastně děti poznávají přírodu třeba na táborech, tak je taky koncept spíš boje o přežití než lesní moudrosti nějaké, kdy my se snažíme těm dětem říct, že abyste přežili, musíte se tohle naučit. Drsňák si jako něco uloví. Největší drsňák, jak je si sám a nebude se bát. Ale tohle jsou postupy takový ty jako spíš militaristický. To doufám, že mě to slyšet, protože mi to píše, že jsou nestabilní. Teda ne já, ale to připojení. Dobrý, díky. Ale je spíš moudré tu přírodu brát jako toho kamaráda. To znamená, že ve chvíli, kdy s ní jako bojuju a kdy se učím přežít, tak vlastně nerozvím tu senzitivitu. Nebo jenom částečně. Ale ve chvíli, kdy je to ta moudrost, to znamená, je to ten čaj z bylin, jo, nebo je to prostě ta moje cesta podle hvězd, tak v té chvíli ano. Tak jenom si to prostě, obojí je dobře, ale uvědomovat si to, co jako chcete. Jestli v té chvíli chcete rozvíjet senzitivitu, anebo schopnost těch dětí přežití v přírodě, jo, obecně. Šárko? No mně se to spojuje s tím, že to je ta intenzita té výzvy. V momentě, kdy jsem jako v nekomfortu a potřebuji překonat sám sebe, tak více soustředím na tohle. V momentě, kdy ten základní komfort mám, tak se můžu ponořit víc do jemnosti toho vnímání, který prostě vyžaduje nějaký komfort a vyřazuje tyhle ty jako náročnější výzvy z toho repertoáru, ale přesně tomu ty kombinaci. Tady už o tom jsme mluvili, ale Šárko, to asi tvůj, že jo? Říká asi slide, řekl bych. Jo, tak můžu začít a ty mě doplníš. Ano.
Ono tam je jako sami s přírodou a tohle dost samo o sobě může být ta obrovská výzva, která pro ty děti právě bude tou jako velkou, tak je potom to o tom, jakým způsobem to nastavit nebo do jaké míry. Ale zase je to ukázka toho, že čím méně podnětů, tak tím víc se můžeme ponořit do toho vnímání. To znamená, někdy je fajn tam být s tou partou kamarádu a mít tam možnost si s někým povídat, ale v momentě, kdy jdete sami tou přírodou, tak zase je o ten podnět toho rozhovoru míň a máte možnost vnímat víc, hlouběji, víc rozmyslama. A je to i o nějakém stišení toho vnitřního nebo i vnějšího dialogu, na to, abychom byli schopni vnímat to, co nám sděluje ta příroda, protože tam najednou dochází k tomu dialogu s tou přírodou a vlastně k nám takhle hezky mluví těma podnětama, když si dáme ten čas pro sebe a proto jí vlastně naslouchat. A je to čas možná pro relaxaci nebo možná i pro meditaci. Někteří se zavírají na týden do tmy, někteří vypadnou prostě k řece pod stán, a někteří prostě potřebují těch chvilku sami a ta příroda to ideální. Ta příroda to jako element i léčí, to je taky dokázáno. Ať už to je ta zelená barva, nebo ta její prapůvodnost, nebo to mikroklima, který vytváří. Takže když budete přírodě sami, tak se na ní jako lépe napojíte, protože vztah k přírodě je vztah intimní, vás a přírody, ne nějaké skupiny a přírody. A samozřejmě, jak to technicky udělat, že jo? Nemůžete malé děti poslat na týden do lesa. Takže u malých dětí to znamená, že posadíte na pařez a jste poblíž a necháte si je tam hrát a pozorujete je z dálky nebo blízka, ale pozorujete je. Starším dětem už dáte nějaký jako jednoduchý challenge, kdy oni tu přírodu prostě tam jdou něco nazbírat nebo tam prostě jim dáte jenom větší prostor, kam můžou a ty největší potom pošlete někam daleko. My dáme třeba na táboře to, že necháme 24 hodin jakoby být sami v přírodě, že si zbalí nějaké věci, které mají v seznamu a jenom na smluveném místě musí být, aby jsme viděli, že jako existují a že něco nesnědlo. A vlastně musí sami někde zalehnout, sami se tam nasnídat, sami tam prostě být. A je to pro ně úplně, vždycky říkají z toho tábora, nejsilnější zážitek. Pro nás přitom nejjednodušší příprava. No a protože je kolik hodin, Hanko, ty to hlídáš, 6.03, takže jsme teďka, máme hodinu necelou semináře za sebou, protože těch 10 minut začátku nepočítám. Tak pokud nepadly teďka nějaké dotazy k té první akademické části, nebo akademičtější části, máme tam něco? Máme tam jeden takový provokativní, na Facebooku jsem tak ho zašla. Na šárku, jestli provokativní. A proč se máme do přírody vůbec zamilovat? No protože bez ní bychom tu nebyli. Jako, tam je klíčový si uvědomit, že my sami jsme součástí přírody tím, že jsme živý organismus a v momentě, kdy si s tou přírodou nevytvoříme vztah a budeme ničit tím stylem, kterým to děláme, tak tady dost možná dobře jako nemusíme sami být. Ona ta příroda to přežije, ale my ji vlastně potřebujeme k tomu životu. A to je pro mě jako klíčový uvědomění. Bez ní si ani neškrtneme, protože bez ní bychom jako nic nejedli, nic nepili, nic nedechali. A k tomu ji vlastně jako potřebujeme. Příroda je základní jako prostředek pro to, aby jsme neměli naplněné fyziologické potřeby. No a možná já mám jeden příměr, který možná bude už jako divoký, ale třeba děti, které nikdy nepoznali matku, že vyrůstali prostě v nějakým dětským domově, to bylo odebráno, nebo matka je odložila, tak oni vlastně neví, co je materská láska, že jo. Nikdy ji jako nepoznali a jsou děti, kteří do té přírody nechodí a zase neznají tady tu lásku k přírodě. Takže ono asi se bez ní dá žít, ale je to asi jiný druh žití, jako ti, co ho plnohodnotně prostě mají a nechybí jim. Neříkám, asi nevím, jaký to má potom nějaký vztah na jejich budoucí život, nebo nevím, jestli Šárkový, jestli to jsou výzkumy na to, že do přírody nechodí, tak brzo umře nebo tak něco, ale já cítím, že to je vlastně srovnatelné, že je to něco, co tomu člověku chybí a není vlastně plnohodnotně jako naplněn v tom žití. Jsou důkazy, že to významně snižuje kvalitu života, tak nemusí se rovnou umírat, ale ono je to i o tom, jakým způsobem ten život žijem. Já jsem to tak jako myslel, že to přesně tak jako
změníš. Tak pojďme teda, jestli něco další, jako dotazy, které hned přehrajou na Šárku. Tak, dotazy nejsou. Je tam spousta typů, kdo co jak prožil v dětství a tak, ale otázky tam nejsou. Tak si čtěte svoje čepy navzájem, ať si můžete inspirovat nebo třeba zasmát. A pojďme na pár inspirací, fakt jenom pár, protože není moc času a hlavně na konci bude odkaz na ten zbytek inspirací. Tak měly to být inspirace na jaro. Načež venku u nás, aspoň teda tady u nás nasněžilo a prej ještě bude, tak jsem tam hodil jeden slide, který se týká zimy. Pojďte si užít ještě poslední zbytky jakoby zimy. Zima je krásná, protože se vlastně ta příroda jako velmi stiší, zpomalí, je taková zádumčivá. A já jsem vybral zrovna to, že je ještě sníh. A pojďme si zkusit, jestli to asi to znáte, děláte, ale proběhněte se každý ráno po dvorku ve sněhu a ono, pak si ty nohy samozřejmě usušte nebo si jdete teplé vody, co je komu líbo, ale ono ten rozdíl mezi chladem a teplem domova nebo krbu, tak velmi pomáhá třeba imunitě. Dokonce jedna škola, neříkám, že běhají bosí ve sněhu, ale jedna škola, dokonce Hanka Bojevě, která možná vám to práskne, kde ty děcka každý ráno jenom ve spodním prádlo, v jakých tejčkách, ne jako v bundě, tak obíhají školu, mají to jako ranní rituál a prý se tam mnohem víc zlepšila komunikace v té škole, děti, které předtím neběhali, protože nemuseli, bylo to nepovinný, tak už běhají taky, už běhá 90% učitelů, akorát, když nějakému dítěti je po nemoci, ale zakážou mu to, tak jako je velmi třeba smutný, že nemůže se taky proběhnout. Jo. Takže ranní rozcvička v přírodě na boso ideální. Když tak do toho Šárku, klidně buď hodí vidle, anebo pokračuj. Další věc, kterou jsme si nemohli jako asi odpustit, tak je jako tradiční věc, která se dá vlastně kdykoliv, a to je land art. To znamená umět si z krajiny udělat malířský plátno, obří prostě prostor, kde se dá tvořit cokoliv. Tam krásně vidí ta pomývost, vyrobíte mandalu, odfoukne vítr, nebo uskne, něco postavíte, ono to spadne. A protože těch land artových možností jsou mraky, možná takový ten drobný land art, který na obrázku je spíš konceptuální umění než teda land art, protože land art je něco, kde pracujete s krajinou jako takovou. Když pracujete s malým místem, tak je to spíš koncept. Tak zkuste třeba klást větve nebo přírodniny, suché listy, jarní květy na hladinu. Ta hladina je krásně rovná, můžete si vytvořit rámeček pomocí třeba stébel trávy nebo 4 větviček a potom to bude fungovat jako malířský plátno. I když nesmí to být potok, prosím vám, to odteče, jo? Hledejte klidnou hladinu. A ono tam vydrží jako relativně dlouho. Samozřejmě se tam byly dále kamínky, co tam potopí. Ale jinak je to celkem jako velmi rychlej a velký jako zajímavý nápad, zvláště když se vám od té hladiny ještě jako odráží obloha nebo okolí. Tak se s tím dá prostě pracovat. Další věc, kterou jsem si nemohl odpustit, protože je to věc, která už se dneska moc nevidí, tak je výzva vylezte si na strom. A nemusí to být nutně na jaře, jako můžete tam vylezt v létě nebo na podzim. A samozřejmě jsou stromy, které jsou křehké, jsou stromy, které jsou staré a nezvládnou to, jsou stromy, které jsou vysoké, je to nebezpečné, ale obecně, když jste na stromě, tak jste vlastně v té přírodě úplně, protože už se nedotýkáte ani té země, jste v nějakém prostředí, který není úplně obvyklý. A my jsme dřív po stromech běhávali jako běžně, jako děcka, a já dneska, když přijdu ke stromu, který je vyloženě má korunu až na zem, aby se na něho dalo vylézt, a chvilku dám dětem rozchod a čekám, jestli na ten strom vylezou, a oni pořád ne, tak potom jim tam nabídnu, jestli neskusíme vylézt na strom. Pak jako půlka teda, že jo, půlka, že teda se jim nechce, takovým těm dětem, kteří jsou jako neohrabanější a těch je čím dál tím víc. A nakonec tam jako ty děti vylezou a mají z toho strašně dobrý pocit. Zvláště, když jsou třeba bosí, nebo když tam jako musí být bezpečné místo, ne každý učitel asi dovolí dítě 7 metrů,
ale vlezte na strom, nebo si řekněte, dáme si třeba na strom svačinu, taky funguje, posvačíme na stromě. Nebo si pověžte hamaky na strom a spěte na stromě. To jsou všechno věci, které jsou prostě super. A pokud chcete něco na čtení, na strom, tak doporučujeme Tobiáše Lonese od Timothy Fulnes, tuším, Hanko, že se jmenuje ten autor, o malým národu, který žije na obrovském stromě, který pro něho planetou. Další věc, o které jsme vlastně mluvili, a možná byste si řekli, že to je to, co vás vždycky napadne, když se řekne, nechte děti volně běhat v lese, tak jsou skřičí omečky. To je tak ohraná věc, kterou už jako výchově ani nepíšeme do knih, protože to přece umí každý. Ale nejde asi o to mít super domeček pro skřítka, ale spíš se jako ponořit do toho mikrosvěta, toho lesa, nebo louky, nebo prostě nějakého prostředí a umět si jako hrát, umět používat kamínky, větvičky, stébla, trávy, šišky, tak jako nepotřebujete Lego, protože v tom lese všechno je. Můžete mít, nemusíte mít nutně skřítí domečky, jako mě, ale můžete mít zoologickou zahradu, v měřítku jednaku prostě, co si vymyslíte. Můžete mít celou mapu krajiny, klidně vaše okolí. Můžete udělat autodráhy, můžete stavět prostě jako hvězdní základny, dinosauří les, to všechno je vlastně na těch dětech podle toho, co budou chtít. On vám vydrží u toho strašně dlouho a zase můžete třeba začít, můžete vzít tu první šišku, která řeknete, že pojďme si pro ní postavit domeček a když ty děti s tím nepřijdou sami a za chvilku vás už ani nebudou potřebovat a budou mít celou vesnici a pak celé město a vy je nedostanete z lesa. Dokonce rybkama jsem si vzpomněl krásnou aktivitu, kdy ty děti vytváří domečky a pak si vyrobí malou realitní kancelář a ty domečky se snaží nabízet těm skřítkům jako za mrzký peníz. Asi to má něco v souvislosti už s nějakou finanční gramotností, předpokládám. V březnu taky začíná nám březen, to znamená, blíží se Velikonoce a to je doba proutí. První vlastně přírodina, která se probudí, kromě pár jarních květů, tak jsou vrby. A kromě mrzkaček se dají vyrábět píšťalky a různý plec drobné věci, něco jako velikonoční ozdoby, to se dá jako úplně celkem jednoduše. Z vrb se dá samozřejmě stavit celý oplocení, celý domečky. Kdybyste chtěli nějaký návod, tak mi napište třeba na píšťalky. Ono to není až tak jednoduchý, musí to člověk mít v tom nějakou praxi, ale dřív Lada maloval furt kluky s píšťalkama a dneska vlastně, když to ty děti učíme, tak to samozřejmě nikdo neumí. Učíme to jako novinku, učíme je dokonce i mrzkačku jako novinku, většinou se mrzkačky kupují, ale plec mrzkačku je prostě krásná věc. Vůbec práce s přírodním materiálem vlastně celá patří do senzitivity a do vztahu k přírodě. A já vždycky říkám školám, když už jako toho netrávíte ten celý den venku, tak aspoň tu přírodu přineste dovnitř. A jsme měli několik výzev, aby se ve výtvarné výchově pracovalo víc s přírodním materiálem, než třeba s plastem. Protože když si vezmete, že můžete buď z PET flašky vyrábět ozdobné květy, anebo si hrát s proutím hlínou, nebo třeba kukuřičním šustím, tak je jasný, co asi je trochu příjemnější záležitost. Byť ta petlaška se bohužel dneska hledá trošku jednodušeji, protože komu by se chtělo jít na prout. Tak, ale to asi všichni, co v té skupině jsme, tak to nějak víme. Já se jenom u těch nápadů zeptám Hanky, jestli už víme, kolik je tady učitelů, rodičů, prarodičů, dědečků a skautů. Jsou tady zastoupeny všechny skupiny. Hodiči. To jsem měla počítat. To jsem nevěděla. Dobrý, tak to takhle stačí asi. Martine, ale možná je tady docela zajímavá otázka, nebo ona to nebyla úplně otázka, ale vlastně bych se to dalo do ní převést, že se hlavně v mateřských školách setkávají paní učitelky s dětmi, které přírodu považují za špinavou a nebezpečnou. Tak co s tím?
No, to je, samozřejmě, že to mají to trošku od rodičů, mají to trošku ne každý je samozřejmě přírodní typ. My, když se řešíme učení venku, tak ne všechny děti jsou jako nadšené z přírody nebo z toho, že jdou ven. A je to třeba jenom 90%, 10% prostě ne. Ale jak říkala Šárka o tom imprintingu, on nemusí být vždycky jako pozitivní, on může být i negativní. Možná k tomu bude Šárka ještě něco dodá. Ale já úplně vidím na dětech, který se třeba štítí zvířátek drobných, že to mají ani ne od rodičů nutně, ale třeba z té školky. Když ta učitelka prostě piští, když vidí mravence nebo berušku, a nedávej to na mě, já se toho bojím, tak to dítě to samozřejmě jako chápe, že se toho má taky bát. Samozřejmě existují fobie, když se to jako objektivně, je to jako zdravotní problém, dalo by se říct, tak se s tím se potom jako bojuje hůř, ale na začátku je to rozhodně jako nastavení těch rodičů a nastavení těch učitelů s tím, že ti učitelé jsou na tom obecně mnohem líp. Já sám mám zkušenost, že jsem jednou přišel takhle pro děti do školky a oni byli totálně špinaví. Byli venku, no to je paráda. A oni říkali, no pane Kříži, vy jste byl jediný, který nás dneska pochválil, jinak nás všichni seřvali, že chodíme v dešti ven. Takže možná by tu osvětu potřebovali tenhle seminář, ti rodiče, co na ten seminář jako nepřijdou samozřejmě, ale já už jsem si taky říkal, že by se mohli chodit po školkách a ty semináře nabízet pro ty učitele, pro ty rodiče, aby to ty učitelé s nimi měli jednodušší. Takže problém vidím v tomhle. No. Martine, s tím možná souvisí ještě další dotaz, který teď přišel. Už mám asi poslední pár slidů, možná jeden. Můžu položit otázku? Týká se taky mateřské... Aha. Ano, to už je... Teď vypadáváš i ty, ale přišlo mi dobré se zeptat na tuto otázku, protože se týká taky školek, tak poprosím o rychlou odpověď, abychom to teda stihli. Co když máme les daleko a naše školka je na sídlišti? Co bys poradil? Tak je to klasický problém. Je potřeba si najít tu nejbližší přírodu, kterou jako máme. Příroda, jak jsem říkal, nemusí mít nutně les. Může to být prostě nějaký jako zarostlý křoví, může to být park. Bylo by dobré, aby ta školka, když tohle ví, že má daleko, tak aby začala pracovat na tom, aby to tak daleko neměla. Nemyslím tím, že tu školku přehodí do lesa, ale že kolem té školky bude vznikat nějaký prostor. Tělo ani ne u školek, ale u škol, že tady té přírodě... A slyšíte mě, nebo jsou zase zamrzlej? Ano, slyšíme. Dobrý, že té přírodě, jako, nebo to příroda ustupovala před třeba tartanem, jo, nebo nějakým jako povrchem, parkovišti a podobně. Takže ta školka by si měla říct, jestli chce parkoviště pro rodiče, a nebo jestli chce kus přírody. Protože jsou i sídliště, které jsou velmi zelený. Třeba Brněnská lesná má víc lesů než okolní lesy, nebo víc stromů. A, takže je to spíš na té komunitě, která si řekne, chceme les ve městě. A pak se odocílí. A já to možná ještě... Já už teda budu rychlý, tady na poslední obrázku. Můžu to ještě dokumentovat, Martine, jenom krátce. No. A mně se to zase propojilo s tím mikrosvětem, že není potřeba prostě mít obrovský les, ale zvlášť u té mateřinky, u těch dětí, kterým stačí ten prostor vlastně jako malinkatej a může být jako velký. Je to zase o tom, jakým způsobem je na to zaměříte. A když máte jenom klidně malinkatej pozemeček někde u té školky a budete s těma dětma upečovat, oni si tam něco nasadí a budou to vlastně pozorovat a zkoumat, tak je to super. Trošku nám to připojení tady zlobí asi u všech, ale ještě je tady teda na tuhletu otázku nápad nosit si přírodu do školky. Když už je úplně nejhůř, my to říkáme i u přírodních zahrad, nebo u školních zahrad, když už je úplně nejhůř a fakt nemáte jako metr čtvereční venku, tak jsou to květináče, je to třeba zimní zahrada, jsou to nějaké velké truhlíky, buď na oknech, nebo v nějakých foaje těch škol a školek. Ale je to teda ten, jakoby, za mě aspoň, ten jakoby poslední způsob, jak to udělat. Kde to pomáhá nejvíc, nebo kde tohle z toho doporučujeme, tak jsou třeba staří lidé, třeba, kteří už jsou jako nemocní a daleko nedojdou,
tak třeba Lipka sama vyvinula Flora Mobil, na který naháže spoustu kytek a vozí to po těch jako nemocničních pokojích, protože jsou třeba ležáci, kteří už nejsou schopni někam dojít. Ale i u jako domovů důchodců a v okolí vznikají areály, které jsou moc pěkný, kde ti klienti můžou pracovat a pozorovat a sednout si. Protože kdy máte čas na přírodu? Když jste hodně malí, potom když jste hodně staří a mezi tím prostě běháme a nevíme, co dřív. Takže proto i my se soustředíme na tyhle věkové skupiny a tvoříme na jedné straně školní zahrady a školkové zahrady a na druhé straně parky nebo zahrady kolem domů pro seniory. Ale je potřeba, aby jsme se zastavovali teda všichni. No? Je to dobrá prevence a dobrý koníček. Tak, jestli to už můžeme dokončit, nebo jestli je tam ještě něco takhle zajímavého? Dokončete. Tak tohle je ten obrázek právě toho čtverce, kde ty děti něco pozorují. Akorát je tam jedna chyba, kterou možná objevíte. Jsou tam ty děti tři. Má tam jít jedno, aby tam bylo samo a aby se navzájem jako nerušili. Takže my, když dáme tuhle aktivitu, tak je rozsedím různě po lese a po poloukách. Po jednom, každý má tenhle čtverec, který pozoruje nebo zapisuje nebo si ho maluje, to je jedno, to je jeho věc. A pak se k ním postupně vracíme, zase je sbíráme od těch čtverců. A aby jsme nemuseli se tady vyčerpat 8-hodinovým seminářem plným nápadů, tak jsme napsali jednu knížku a vyvinuli jednu aplikaci. Kdybyste chtěli knížku Zamiluj si v přírodu, kde tyhle věci, ty principy jsou nastíněny, kde je spousta aktivit do různých ročních období a jak se potýkat s různými elementy, jako je voda, jako je oheň, jako je vítr a podobně. S moc pěknou předmluvou Aleše Máchala a s odbornou stránkou věci od Honzy Činčery, tak si můžete koupit tuhle naši publikaci Zamiluj si přírodu. A když budete v chaloupeckém e-shopu, tak to samozřejmě se nejplatí koupit jednu věc. Takže se tam podívejte. A druhá věc je zdarma, ten naopak, a to je tahle aplikace Zamiluj si přírodu, kterou jsme tvořili s brněnským Rzekvítkem, kde je v současné chvíli asi 80 nápadů vyfiltrovaných podle toho, jak si to sami zadáte. To znamená, automaticky on pozná, že je jaro nebo léto, ten telefon, ale pak napíšete, jestli jste na louce, v lese, u potoka, jestli zrovna prší nebo sněží a jestli chcete používat třeba nějaký smysl jako ostřeji, jestli chcete radši hmat nebo čich, nebo všechny, nebo vám to jedno. A on vám ten telefon najde tu nejvhodnější aktivitu. A ten QR kód, co tam máte, ten můžete takhle jako telefonem si rovnou nasnímat a máte to v telefonu, ale pozor, má to dva háčky. Za prvé, to funguje jenom pro Android, protože Apple jsou na nás pořád ještě drahý. Jsou za nás pro nás nekřesťanský peníze za to, že tam ano, Jaromír už jako smutní, ale když nám to někdo uděláte pro Apple, tak to samozřejmě rádi uděláme a přidláme. Taková rozpočet je zatím asi 40-50 tisíc na přidlání do Apple plus 2,5 tisíce roční poplatek Apple za to, že to tam můžeme mít, jo, když to chceme mít zadarmo. A už jsme oslovili nadaci proměny, tak možná nám to zaplatí oni. Takže zatím Android, ale druhá věc, že vychytáváme tak jednak mouchy, ale hlavně hledáme další a další aktivity, které tam třeba nejsou a byly by jako dobrým nápadem. Takže tím, že to je zadarmo ke stažení, tak vás tenhle vyzývám, stáhněte si to, já to si s tím zápětí, jestli naskočil počet stažení. A zároveň to prozkoumejte, zkuste tam třeba něco oblíbeného, co rádi děláte v přírodě, až to tam nebude, tak mi to prosím pošlete, tu informaci a tu anotaci, co tam chybí, na tenhle e-mail. A já to tam dodám s poděkováním, že je to od vás. Pokud se tam jako už nedabluje, nebo to není něco velmi podobné. Protože je to na začátku a my doufáme, že z 80 aktivit budeme třeba na 200 za rok postupně. A tím jsem vlastně ukončil i tu prezentaci posledním slidem, s kterým se s Šárkou s námi potom rozloučíme, pokud nebudou dotazy. A pokud byste měli jakýkoliv... Jsou to dotazy, Martin. Ano, pokud byste chtěli k senzitivitě něco víc, tak jsme Naučíme se venku na těch našich
společných webových stránkách, tady Lipky, Terezy a Chaloupek, vytvořili sekci Učíme se venku / senzitivita, kde teda zatím najdete nějaký odborný článek blogového typu, pak odkaz na tuhle aplikaci, na tu knížku, senzohrádky, takovou velkou krabici od Reze Kvítku, kterou můžete brát do přírody a pomůže vám s vnímáním, protože jsou v ní různý zrcátka, rámečky, kuličky, kuličky a věci, bez kterých to vnímání prostě skoro nejde. A budeme tam dávat další věci, které se senzitivity venku týkají, třeba výzkumy nebo podobně. Tak, a teď už na otázky a vždycky řekni, jestli na mě nebo na Šárku, a Šárka je trochu na řadě. Jo, tak Peťo, budeš pokládat? Vidím tam jednu otázku, která už dávno proběhla, nicméně myslím si, že souvisí i s těmi, které přichází z Facebooku a souvisí s tím, jak se poprat s výukou venku směrem k dětem, které třeba o to tolik nestojí prvoplánovitě, anebo jsou tam problém rodiče. Já bych poprosila možná o přímou otázku Jardu Pospíchala, který ji položil. A možná by bylo dobré, kdyby to dal celé do věty, aby to Martin pochopil, nebo Šárka. Uvidíme, na koho to padne. To tak nebyla úplně, výborný. To by spíš jako komentář, jestli opravdu máme za cíl všechny naučit tu přírodu milovat, anebo alespoň jim dát nějakou šanci, aby zjistili, jestli na to vůbec mají nebo nemají, ale jestli by nebylo důležitější ty děti vlastně učit i tu přírodu akceptace, jako akceptovat tu přírodu, že tady vlastně je vůbec. Protože mám pocit, že někteří jakoby nevnímají, že tady je a berou ji jako něco méně cenného. Takže spíš jako v tomhletom. To nebyla ani dotázka, spíš jenom taková poznámka. Mm-hmm, děkuji. Martine, chceš k tomu? Šárko? Mně přijde, že to spolu souvisí. V momentě, kdy je mi něco blízké, mám k něčemu vztah, tak to dokážu s nás ocenit. Takže mně přijde, že tahle cesta je jako snažší v něčem, ale rozhodně to pro mě není o tom nutit všechny, aby se jako tady ubírali do přírody každý den, když vlastně jim to není vlastní. Takže pro mě je to zase o nějaký jako rovnováze a o tom přiblížit je tomu tak, jak je to lehce jako v rámci té hranice jejich komfortní zóny, protože když je to dál, tak je to vlastně kontraproduktivní a tím pádem tam to ocenění nebude prostě jako na sílu, to prostě neuděláte, to nefunguje takhle. No právě, šlo mě o to vlastně, abychom tam něco nezlomili a ty děti jako nezačali to místo, aby to milovali, tak aby to nenáviděli a dělali všechno pro to, aby to tady nebylo jako kolem nás. Takže no, možná u těch, starších dětí už se to může stát. Já si myslím, že když budeme mluvit o těch malých dětech, to znamená, jsme jako třeba ve školce nebo na první stupni, první, druhá třída, tak tam bych do té přírody prostě chodil co nejčastěji, aby ty děti si jako měli možnost zamilovat. Když tam půjdu s 15-letými fracky, kde někteří už a priori řeknou, že prostě ne, tak se to bude fakt lámat těžko, ale i na ně dojde jednou, protože z výzkumu vyplývá, že lidi, hlavně kluci kolem 18 let, jsou vlastně nejméně environmentálně citliví. Až bych řekl, jak se to jmenuje naopak, no prostě pokud třeba se podíváme na třídění odpadů, tak nejméně třídí kluci 18-20 let. A zase dobře holky, 28 let, jo, paradoxně. Protože oni potom zakládají rodiny, myslí na svoje děti, ty kluci ještě zdaleka ne. Pak se to láme a láme se to právě ve chvíli, kdy ten chlapec najde to děvče, který třídí a začne třídit taky. Jo. Tak, nebo to možná není jenom tím, ale obecně se v těch výzkumech kluci v tomhle projevují jako nejhůř, ale to neznamená, že všichni kluci jsou jako parchanti, jo. Já jsem třeba měl přírodu rád, ale z výzkumu to takto zatím vyplývá. Ale ono se to časem mění a mění se to vlastně během života. Takže i když dítě vám teďka připadá, že je frace, který nemá rád přírodu, tak ho potkáte za 20 let někde u vody, jak rybaří a řekne, že už si na tou dobu vůbec nepamatuje.
Tam je důležité si to dát do kontextu psychologie, kde prostě u těch dospívajících jsou klíčoví ty vrstevníci a ty vztahy mezi těma lidma. A vlastně je super ty vztahy mezi těma lidma rozvíjet klidně v té přírodě. Tam to může být v tomhle věku ta kulisa a je to úplně v pohodě a ono se to zase jako překlopí a zase vrátí. Je potřeba je do toho nelámat, ale zároveň nezlomit nad nima hůl a vlastně to dělat postupně a dělat to tak, co je pro ně v tu chvíli fakt to atraktivní. Tam prostě, když to pro ně není zajímavý, tak je potřeba přemýšlet, jakým způsobem by to pro ně zajímavý být mohlo, anebo tam dát ten prostor tak, jak je to možný. Takže klidně jako kulisu, ono už jenom to, že tam jsou v té přírodě a není to ten hlavní předmět zájmu, tak stejně funguje ty benefity na to zdraví. Tak, máme 6:30, vidím, že diskuze se velice rozbíhá a věřím tomu, že na Facebooku ještě bude nějakou dobu pokračovat. Takže můj dotaz je teďka na lektory, jestli by byli ochotní třeba ještě 10-15 minut zůstat a podívat se třeba na facebookové otázky či komentáře, případně je nějak jako se k ním vrátit, protože náš čas pro webinář pomalinku, ale jistě skončí, skoro skončil a tak, abychom dodrželi, co jsme slíbili, tak zeptám se teda nejdřív lektoru, jestli teda můžeme počítat s tím, že ještě chviličku tady s náma zůstanete na Facebooku. Normálně to dělám samozřejmě za příplatek, ale protože tenhle webinář dám zadarmo, tak to znamená, že samozřejmě a rád. A nevím, co Šárka. Tak to děkujem, Šári. Je vidět, že jsi fakt zamilovaný do toho témata, Martine, když teda jako se takhle překonáš. Já jsem s tím v pohodě. Je to vlastně hrozně hezká zpětná vazba, že je takový jako zájem o to téma, takže bude fajn, když tady ještě chvilinku s námi zůstanete, samozřejmě, že je to na vás, jak dlouho. Nicméně my budeme pomalinku ukončovat tento krásný seminář na úžasné téma. Věříme, že spousta z vás si odnese něco pro sebe, možná nějaký nápad, možná nějakou myšlenku. A ještě než úplně skončíme, tak naši lektoři určitě ocení, když do chatu napíšete právě to, s čím odcházíte. Jestli jste objevili nějaké aha, jestli máte nějaký nápad, který můžete hned zítra začít provádět. A nebo jestli si to, jste se to jen tak užili. A já mezi tím pustím na obrazovku ten úvodní úžasný obrázek, který zarámoval celý dnešní seminář. A taky citát, který si myslím, že se obsahu hodně týká. A poprosím Hanku, aby udělala takovou tečku za dnešním webinářem za Lipku. Tak ten citát vlastně najdete i na webových stránkách Učíme se venku a říká, co je vyhynutí kondora pro dítě, které nikdy nevidělo vránu. Myslím, že to je něco, co by si všichni, kteří se snaží děti přivést k odpovědnému jednání k přírodě, k nějakému environmentálnímu přístupu, měli uvědomit, že vlastně to, aby jsme tu přírodu vůbec mohli nějak jako chránit, aby jsme jich chtěli poznávat, tak bychom k ní měli mít na začátku nějaký vztah. A o tom byl i ten dnešní webinář. A jsem ráda, že tady padly i takové ty provokativní otázky, proč vůbec a jestli každého do toho nutit. A asi to není nezbytně nutná cesta, ale přijde nám, že je dobré se o to minimálně pokusit a čím jsou ty děti mladší, tak tím snáze se dá v tomhletom směru s nimi nějak jakoby pracovat a třeba jim fakt je naučit, že v té přírodě jim může být jakoby dobře a tím pádem oni pak budou mít budou ochotnější si vlastně oni něco zjišťovat a něco pro ně i udělat. A my bychom vás ještě chtěli pozvat na několik dalších webinářů, Peťo, jestli to můžeš posunout. Právě ty, které jsou možná už o jiných oblastech, které nám přijde, že na tu senzitivitu, tady na to zamilování přírody trošku navazují. A já jsem je na začátku ukazovala na tom webu odpovědnéjednání.cz, kde právě najdete cíle, které nenajdete v RVP, ale nám přesto přijde důležité se jim věnovat i ve škole a jsou rozdělené právě podle věku pro od mladších dětí až pro ty starší, proto jsme tomu také nazvali vývojové kontinuum.
A té další oblasti, kterou už zmiňoval Martin, vztah k místu, tak té se bude věnovat webinář, který... Já to vrátím. No, teď. Tak tomu se bude věnovat webinář, který se jmenuje Objev místo, kde žiješ. Bude to o místně zakotveném učení. A lektorovat bude naše kolegyně Bára Dvořáková, kterou možná znáte z ekoškoly a která se hlavně vlastně dlouhodobě věnuje interpretaci místa a přírody. A vlastně spolu s Blaženou Huškovou, což je taková guru místně zakotveného učení, která i tuhletu metodu přinesla do České republiky, tak se vám pokusí zase v takovémhle krátkém webináři představit, jak vůbec vztah k místu budovat. A to další, co tam Peťa potom předcvakla, tak je webinář taky našich kolegyní z Lipky, Dany Křivánkové, Hanky Pivečkové a Peťi Krivánkové, což jsou vlastně zahradnice a ten webinář bude o půdě, už se jednou konal. Jmenuje se Po čem šlapem a je to tedy dlouhodobý webinář, který je na celý den, samozřejmě se spoustou přestávek, abyste to přežili a zvládli ve zdraví a je akreditovaný a dá se vlastně čerpat na něj peníze z šablon. A pak myslím, že je tam ještě jedna věc, kterou má Martin, a tu my jsme tam nestihli zařadit, to je webinář badatelský. A Martine, tady asi poprosím, kdy se koná, taky vás na něho zveme, i když není pod Lipkou, ale pod RVP portále. No, ano, badatelský seminář o tom, jak bádat distančně, je zítra. Kolik hodin se teď dívám, pár si to nepamatuji. Někdy myslím si, že v 8, Martine, když jo, jsem to upravovala na webu dneska. Jo, díky. Tak zítra v 8, a pro ty stránky samozřejmě nejsem nějak schopen sdílet, tak rvp.cz asi znáte, tak si najdete na rvp.cz a najdete si aktuální semináře a bude tam i ten zítřejší. A možná ještě, když mám chvilku slovo, tak jsem si všiml, že se ptali, byl tam dotaz na to, co dělat teďka v té online době, nebo jak online tu přírodu předeslat, tak samozřejmě online to jako nejde. Protože můžete dětem posílat přírodní filmy a můžete jim dávat 1000 videí a obrázků, ale příroda prostě je tam venku. Ale distanční studium neznamená online studium. Jo? To je jenom takový nějaký zmatení pojmů, kterých jsme se dopustili letos. Nejen my, ale hlavně ta veřejnost. V té televizi, když se o tom mluví, tak jak jsou ty děti často u počítačů a tak dále. Ale ono jako distanční studium neznamená čumě do bedny, ale znamená to, že třeba těm dětem dám úkol venku. Třeba můj syn týkal ve škole dostal úkol, že má hledat... Martine, teď se nám sekáš. Jaro, to znamená hledat věci, které poukazují na to, že už se blíží jaro. Tak je to. Sekám se nebo ne, je to dobrý? To lepší? Hanko? Asi jsme porozuměli, i když jsme neslyšeli část věty. Že pošlete děti hledat jaro třeba, nebo pošlete děti, ať donesou něco z přírody, nebo ať tam něco změří, ať tam něco zjistí, ať tam něco odpozorujou, nebo jde ten čtverec, ať si udají čtverec na zahradě na jaře, až to tam bude chvilku žít a ať napíšou, co se v tom čtverci děje, máte krásnou úkol do češtiny a přitom nemusí být u počítačů. Ale my jsme na to s Šárkou a s Hankou a s Petrou udali speciální stránky, kde tyhle nápady najdete. A Šárka už to hodila do toho chatu, jak jsem se díval. A je to zase Učíme se venku, / škola doma. Nebo když si najdete na Učíme se venku CZ a najdete na škola doma, tak je tam kromě naší výzvy, která do toho distančního vzdělávání hází vidle, tak je tam právě i spousta nápadů, jak učit distančně jinak. A venku třeba. Tak děkujeme za další inspiraci a dokončíme ještě tu nabídku, kterou jsme chtěli předat a pomalinku budeme se loučit. Zatím si čtěte, v chatu jsou krásné zprávy lektorům a já poprosím Hanku o dokončení. Tak ještě asi poslední věc. Na našich webových stránkách najdete taky podcasty, které jsou vlastně určeny všem vám, který třeba zajímá nebo baví poslouchat, když je rozhovor s nějakým člověkem, který se třeba věnuje venku. A tady ten odkaz, Peťo, myslím, že taky můžeme poslat do chatu, je to tak. Je tam už celá řada vlastně rozhovorů s různými lidmi na to téma.
Já teď sdílím obrazov, tak poprosím Janu Fredovou, jestli může poslat do chatu. Já nějak nefunguje zvuk, ale pak dodáme, určitě dodáme. Tak a to si myslím, že je už úplně všechno z naší strany. Ano. Děkujeme moc. Děkujeme našim zlatým lektorům, Martinovi a Šárce. Doufám, že jste se nabili jarní energii. Do chatu přichází krásné věci, vzkazy, pozdravy, nápady. Takže necháme to ještě tak minutku doběhnout a já ukončím sdílení, aby jsme si mohli všichni zamávat, protože je fajn, že spousta z vás zůstala s kamerou a že vás můžeme vidět. A děkujeme, děkujeme Šárce, Martinovi, Janě, Hance, Lipce, Tereze a Chaloupkám a těšíme se na další setkání jako pokračování toho, abyste chodili ven, abyste měli motivaci, inspiraci, aby se vám chtělo a viděli v tom smysl. O to asi nám všem jde. A pamatujte si, že i ve vašem katastru se dá něco nového objevit. Přírody. Dobrou noc. Naschledanou. Já jsem ještě poslala ten odkaz do chatu. A ještě jenom jsem chtěla říct Martinovi, byly tam dotazy na návod na výrobu pišťalky, jestli je možné nějakým způsobem získat takové praktické dotazy. Pak tam bylo jeden matematický, jestli se na něho můžeš podívat, protože někoho zaujaly ty Fibonacciho posloupnosti a jiné, tak jestli máš ještě nějaké další typy. Jo, typy, no Fibonacci je takový jako specifický, možná spíš pro výtvarkáře. Fraktály se dají najít na spoustě míst, od vlastně šišek přes kapradiny, smrk, strom jako takový je vlastně fraktál, pobřeží je fraktál a podobně, tak stačí něco vygooglit o fraktálech a pak to s dětmi hledat, ale dají se najít i jako různé křivky. To znamená, že matematici vidí jako ten svět trošku jako jinýma očima. Mám kamaráda, který chodí, mé právě dělá matematiku v přírodě a ukazuje třeba sešlapávaný trávník na rohu, když se potkává, když máte dvě cestičky a ty se potkávají třeba v parku a ty, když to zkracují tímhle způsobem, tak tím, že každý to zkracuje jinak, tak vznikne skoro dokonalá hyperbola. Parabola je třeba sešlapaný schod podobným způsobem. Nebo když parabola je, když stříkáte hadicí a řetězovka je vyvěšený prádlo na šňůře anebo netelegrafní elektrický dráty. Klotoida je silnice, zatáčka a tak dále a tak dále. Takže těch věcí se dá najít spousta. Jenom je to vlastně pro ty matematické oči, které mají vlastně jiný způsob vnímání. Ale ta příroda vlastně nabízí všechny. Všechny možné. Tak. Tak díky za doplnění. Hani, je tam ještě něco? Procházím to tady. Je tady jeden praktický, asi Peťo, na tebe, jestli budeme dávat osvědčení. Tak to si myslím, že asi ne. Jestli chceš odpovědět. Nechala bych to na osobní dotazy, protože předpokládám, že tento webinář je pouze pro přihlášené, nahrává se, takže nahrávka bude k dispozici pro přihlášené účastníky. A co se týče osvědčení, napište nám prosím nějakou písemnou žádost, něco zkusíme vymyslet. A jinak mockrát poděkování za inspirace, to se tam objevuje před. Dokola. Možná ještě dotaz, Martine, na tu aplikaci, jestli se dá nějak stáhnout. No aplikace, já jsem tam měl jednak ten QR kód, který už zmizel, ale když si v Androidu normálně zadáte v tom Google Play, zamiluji si přírodu, tak vám ta nabídne tady tuhle aplikaci. Jo, takže jděte do Google Play, tam napište zamiluji si přírodu, už zamiluji si vám většinou, jako najde ten správný odkaz. A logo té aplikace je rezekvítek. To je jako logo rozrazu rezekvítku, logo vlastně rezekvítku občanského sdružení z Brna, s kterým jsme to společně dávali dohromady.
Dobře. A kdyby nám někdo chtěl poslat peníze na to, aby jsme to zvládli udat i pro ty Apply, tak mě napište taky a peníze si rádi vezmeme. Tak věřím, že diskuze by mohla probíhat ještě hodně dlouho. Nicméně já bych ráda, abychom mohli už oficiálně propustit ty, kteří třeba někam spěchají. Nicméně, zveme vás zpátky na náš Facebook, kde může diskuze ještě dále probíhat, ale oficiální část webináře je potřeba ukončit. Děkujeme za všechny vaše zpětné vazby a ještě jednou díky lektorům a těšíme se příště na shledanou. Tak jo, na shledanou. Na shledanou.